Krásný dobrý den, dámy a pánové, Open House Brno 2021. My se nacházíme před hotelem Grand, kam se v rámci Open Houseu v zápětí půjdeme společně podívat. Mé jméno je Zdeněk Šturma, budu vaším průvodcem. Nyní se nacházíme v hotelové lobby a tady nade mnou můžete vidět krásný lustr. Hotel Grand byl první soukromou stavbou, ve které bylo elektrické osvětlení. V roce 1839 bylo vybudováno v Brně brněnské hlavní nádraží a tak vlastně Brno získává připojení na Vídeň. Co se týče českých zemí, tak to bylo vůbec tedy nejstarší nádraží u nás. No a co se týče rakousko-uherské monarchie, tak to bylo vlastně třetí nejstarší nádraží. V roce 1852 císař František Josef I. zrušil město jako město vojenské, protože vlastně po napoleonských válkách byla část toho barokního opevnění zničena, takže se začalo to barokní opevnění likvidovat. A vznikají tedy vlastně stavební proluky nebo lukrativní stavební místa, která vlastně propojují to historické jádro města s tím městem, které bylo vlastně připojeno na hradby. Na těch původních barokních hradbách vzniká tedy stavebně nový projekt, vzniká proluka, do které se dostávají vlastně nové domy, úplně stejně tak, jak tomu bylo ve Vídni. Tam vznikla okružní třída. V Brně vzniká něco podobného, jenom se tomu nikdy neříká okružní třída. Ta je vlastně pojmenovaná tímto způsobem jenom tady vlastně před hotelem Grand a to byl německy tedy Bahnring, ta jeho část. Proč se tomu v Brně okružní třída neříká? Tak je to víceméně asi z toho důvodu té svažitosti a toho brněnského terénu. Jinak na tady tomhletom území vysoutěžil brněnský stavitel a radní Josef Werner pozemek, na kterém v roce 1867 začal stavět nájemní dům. Ten nájemní dům dokončil v roce 1870. Nutno říci, že už v roce 1869 tady vedla první tramvajová trať a ta sice z hlavního nádraží po trase dnešní jedničky a propojovala vlastně to hlavní nádraží s dalšími částmi města. Takže Werner pochopil, že tenhle ten pozemek je, respektive ta stavba na tom pozemku by mohla vydělávat daleko víc a už v roce 1874 tady ten nájemní dům přestavil vlastně na hotel, který pojmenoval podle sebe, byl to Hotel Werner. No a ten Hotel Werner získává v roce 1877 jeho zeď, který začal ten měl obrovitánské ambice a chtěl z toho mít opravdu luxusní hotel a hned se pustil vlastně do zkrášlování všech interiérů a dokonce dochází posléze k expanzi tady toho hotelu na sousední pozemek, který vlastně ustupuje z té uliční zóny směrem dozadu a vzniká tady krásná secesní přístavba. K další velké modernizaci hotelu dochází v letech 1929 až 1931. To byl brněnský funkcionalistický architekt Jindřich Kumpošt, který se zaměřil především na modernizaci interiérů hotelu. Po válce hotel přichází do organizace restaurace a jídelny. No a další zásadní rekonstrukce a modernizace hotelu přichází v 80. letech a v těch 80. letech dochází v podstatě jakoby k další expanzi hotelu a vzniká ta zahradní restaurace, která není úplně šťastná, protože nám vlastně zakryla výhled na ty krásné fresky, které původně byly vidět z ulice, co se týče té secesní přístavby. V roce 1877 získává Hotel Werner od svého tchána jeho zeď, který se jmenoval Franz von Felbinger. No a ten se pouští do zušlechtění interiérů hotelu. No a my se teď nacházíme ve fázi úplné rekonstrukce hotelu Grand a při té rekonstrukci, když se podíváme pod
S Hadrokartonem, který tady byl, se objevily právě ty původní stropy z konce 19. století. A ty teď prochází právě rekonstrukcí a hotely vrátí do úplně původní polohy. Tak tady se nacházíme v Maurském sále. Tahle ta místnost byla využita v srpnu 1896 jako první brněnský kinosál. A to sice 7 měsíců po první kinematografické produkci, která se předváděla vůbec na světě. Čili 7 měsíců na to se Brňané mohli seznámit s pohyblivými obrázky, a to každou půl hodinu odpoledne během toho měsíce srpna. Teprve potom začaly vznikat oficiální brněnské kinosály. Tak v roce 1891 dochází k první významné expanzi hotelu, a to sice do boční části. Vzniká tady secesní dostavba hotelu s krásnou freskou, která původně byla vidět z čela ulice předtím, než tedy byla v 80. letech století 20. dostavěna zahradní restaurace. Na fresce můžeme vidět výjev Paridova soudu. Tak jméno Františka Josefa I. už jsme slyšeli a tento vladař tady v Brně v hotelu Grand bydlel. Ten rok, kdy jsem měl dorazit, měl vlastně pronajaté celé patro hotelu, respektive se pro něj celou dobu drželo, a toto byla místnost, ve které nocoval. Tak hlavní vlakové brněnské nádraží už jsme dneska jednou zmiňovali, jeho geniální blízkost právě k hotelu a přivážení tedy těch hostů ze zahraničí. Současně potom přichází po druhé světové válce projekt Bohuslava Fuchse, který tady vystavěl autobusové nádraží. To autobusové nádraží bylo vystaveno na přelomu 40. a 50. let, dokončeno v roce 1951. Poté začala svou úlohu hrát brněnská zvonařka, ale dnes se vlastně zpátky sem do toho rekonstruovaného Fuchsova autobusového nádraží vrátily mezinárodní linky.